Dneska budeme mít fakt hodně naspěch. Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska se podíváme s Max do showdownu. Dneska je na showdownu mapa Circular, to je hrozný. Circular Canyon, to je mapa, na kterou jsem dlouho čekal. V téhle mapě se totiž taky nacházejí poťáky, který budou boostovat, a to jak rychlost, tak taky sílu, takže to bude ještě hodně zajímavý. A aby tohle video nebylo čistě jen o Max a o showdownu, tak jelikož já vím, že naprosto zbožňujete openingy, tak jsem se rozhodl, že v dnešním shopu skoupím special offerku, která nese 3 megaboxy za 119 coinů. Ježiš, kdyby coinu, to bych si pískal za 119 gemů. Jdem na to, v prvním megaboxu se nachází 493 coinů, 2 event tickety a 3 gemy. Jupiej, v druhém megaboxu se nachází 460 coinů, 2 event tickety a 6 gemů. A ve třetím megaboxu, nečekaně, opět bez star power, se nachází 482 coinů, 5 event ticketů a 200 token doublerů. Páni, to bylo nejhůř utracených 100 gemů v mém životě. Možná se mi taky v dnešním videu podaří se přehoupnout přes 13500 pohárků, což by znamenalo, že bych dostal 200 powerpointů, jenže co já budu dělat s 200 powerpointama, to netuším. Jak můžete vidět, tak na všech brawlerech už jenom sbírám star powerky, takže s powerpointama bych teďka nic nezmohl, ale máme tady březen, bude se blížit update a je dost možný, že v dalším updateu přijde zase nějaký brawlera, pokud to nebude tenhle měsíc, tak to bude další měsíc a já na to aspoň budu připravený. My jdeme do showdownu, jdeme si dát nějaký hry s Max. Na Max mám teďka nasazenou úplně šílenou star powerku a to je star powerka, která zrychluje dobíjení střel při pohybu. Respektive čím více budu pohybovat, tím rychleji se mi budou nabíjet střely. Podívejte se na to, já mám 4 ammo bary a pro mě, když se hejbu, je téměř nemožný mít chvilku vypláceno, protože to se nabíjí tak strašně rychle, že já prostě pořád mám co střílet vždycky. Teď jenom ještě jako by bylo dobrý zapracovat na tom aimu, jo. Já jsem tady teďka točku koukal na ten ammo bar a vůbec jsem se soustředil na tu pemku, proti který jsem teďka běžel. Každopádně, jak jsem říkal, je to tady poťákový showdown. Poťák se tady ještě žádný neukázal v blízkosti. Hele, ta pem neudělala chybu, ale já jsem teďka málem umřel. Já jsem teďka málem nechal. OK, už jsem tam zahlíd Piper, která byla hodně nabůstěná. To se toho hodně napila. Jako, já nevím, co tady mám fakt dělat s tou pem, ona mě hrozně obtěžuje, ale já si ji bojím. Já si ji prostě bojím. Já jdu radši stranu, jdu si vyhlídnout nějakou jinou oběť. Třeba tadyhle z toho Mortise, který tady běhá se po rukem. Nebo vám ukážu ten nejrychlejší pohyb. Dámy a pánové, jdeme na to. Určitě víte, že poťák zrychluje, určitě víte, jakou super abilitku má Max a taky zrychluje jako blázen a teďka si držte klobouky a pořádně se připoutejte. Boboj jsem čapnul, podívejte se, jak rychle běhám a jak rychle jsem umřel. Tak jako tak, chtěl jsem vám ukázat, tadyhle jsem strašně rychlý pohyb a hele, máme Max na 20. ranku. To je velice v pohodě. A při z té maximální rychlosti bych si chtěl dát ještě pár hodně kvalitních killů. Takže uvidíme, kdo bude moje další oběť. Tady se schovává. Jo, jasně. Vůbec jsem se tady nebál zariskovat. Tady jsem to jako dobře risknul jsem to, ale nebál jsem se toho, protože mám 4 ammo bary. A protože jsem věděl, že budu schopný tu peny zabít dřív, než ona zabije mě. První parkup je můj, máme tady první kill. Další čestka je moje. Tý Shelly se úplně přibližovat nechci moc na blízko, ale teďka, když jsem viděl, jak uhýbala a jak se mě bála místo toho, aby šla proti mě a totálně mě zničila někde na rohu, tak jsem si řekl, OK, zkusím to. A vyšlo mi to. Zabil jsem jí. Poťák. A nikdo si ho nevšímá. No tak pojď ke mně. A mohli by to být ale taky hráči. Jako hej, já jsem tady s poťákem, já potřebuji někoho zabít. Já to chci využít hrozně moc. OK, Daryl pode mnou. Není to Daryl, je to Rico, který byl mega nabustěný. A já jsem ho i nabustěnýho s tou Max prostě zabil. Kvůli tomu jsem skončil 4. A my jsme si prostě vyměnili killy. Pohodě, nic se neděje, to vůbec nevadí. Co to je za skin? To je Leon? Jo, to je, tady máme 2 Leony teďka, no tak to se poperte. Hele, jako mě je to jedno. Mimochodem, čtu si samozřejmě vaše komentáře. Spousta z vás psalo, že špatně vyslovuju Leona, že bych to měl říkat Leon a ne Leon, že vás to úplně obtěžuje, jak říkám Leon. A já si upřímně nejsem jistý, jaká verze je úplně 100% správně, protože každý tomu říká nějak jinak. Každopádně je to něco mezi. Je to prostě něco mezi Leon a Leon. Já tomu budu říkat, jak chci, aby mě nezastavíte. Hele, ale jako já tady nebudu závidět s touhle bibinou. Já ji prostě zabiju. Já ji prostě doběhnu. Nazdar. Tady ještě někde bude ten bull, kterýho se dost bojím. A je tady Mortis, který já klidně jako chci, ať jde po mně. Klidně pojď, brácho. Klidně pojď, já tě totiž zabiju. Já tě totiž zabiju, já jsem to říkal. Tady dokonce, ještě takhle krásně ke mně, pitíčko. Já tady klidně teďka počkám a uvidíme, jestli si pro to pitíčko někdo dojde. Protože já mám teďka takovou výhodu, že nikdo neví, že jsem v tom keři a zároveň to pitíčko tady může sloužit jako dost dobrý. Jo, přesně tohle to. Jako dost dobrý bait. Využil jsem toho, zabil jsem Leona, jsme tady poslední tři. Ještě je tady teda Bull a ještě je tady dole jsem viděl Dynamite, jestli se nepletu. Byly to jeho dynamity? Asi jo, mohli by být. Každopádně, já jsem tady dostal zase teďka naprosto nádhernou věc. Já musím zabít toho Bulla. A to jakože co nejdřív, takže se na ně ještě boostnu. Ať mi neuteče, nezabil mě. Neměl k tomu daleko, ale nezabil mě. Je tady teda showdown. Mě tady teďka úplně utíká pitičku, já jsem mohl zabít toho Mikea. Každopádně mám 11 power cubů. Mike tady naproti mě má ten power cube 1. Ale snaží se.
je to borec, bojuje, pojď, pojď, tref mě, pojď, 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 pojď. Skoro si mě měl, kámo, skoro si mě měl. Jdeme do další hry, dámy a pánové. Max tady teďka strašně válí, připadá mi hrozně silná. Ten Leon asi zapomněl, že já jsem Max a že budu mít dobyto mnohem rychleji než on. Co tady zkouší? Dobře, na něj kašlu. Okay. Já se s tou nechci týmovat. Já tě prostě zabiju, až budu mít tu možnost. Ne, já chci zabít toho Colta. Ale já nemůžu střílet. Já jsem pošuk. A on má super abilitku, jedu pryč. To by se mohlo hodně vymstít. Tak a teďka s něčem. Ne, on mě viděl taky, on mě viděl brzo. Teď jsem to zkazil. Je tady někdo? Tuky tuk. Dobrý, tady je volno. Tady to vypadá taky volno. A teď si tě podám. Ježiš, já tě tak zničím. Ty hovado. Já tě tak zničím. Frank tady vylezl teďka z jeskyně čerstvě, je to na něm dost vidět. Nevím, na co čeká. Nevím, co se tady snažil jako teďka oběhnout, jo, zkusit to. Každopádně na mě rychlostně absolutně neměl šanci, takže jsem se kolem něj točil. Podařilo se mi ho snadno zabít. Seberu tady třetí power cube. Mám fightit toho Sandyho. Proč ho ten Rico ignoruje? Já chci nějakou akci, nějaký drama. Dobře, není drama, tak já tam běžím za váma teda. Není drama. Já drama udělám, pokud to nedokážete udělat vy. Bull? OK, já jsem nečekal, že půjde po mně, já jsem myslel, že půjde někam stranou random, já běžím pryč, úplně zapl jsem boost jenom proto, abych utek. A teď jsem se ještě pokusil vokil, ale musím se uklidnit, musím se vyhýlovat, hlavně v klidu. Ty tady fajtě, ježiš, tady budou dobrý killy, pojď, tebe musím vzít taky. O můj bože, ona mě teďka, ne, co mám dělat? Táhni! Třetí místo je dobrý, dokud dostávám medaile, tak je to v pohodě, jo? Tak pojďte fešáci. Kdo jde první? Nita jde první? Tady budou fighty o poťák. Co ty tady, frére? Dobrý, vzal jsem tě, super, zašiju se. Já dám někomu strašně přes zadek teďka. Tobě skončil boost, frajere, a víš, že já jsem rychlejší než ty, když mám obojí. Haha, šestý power cube Ogimu. Co ta růza tady? Co zkouší? Jako klidně na mě naběhni zblízka, já vím, že tě prostě zabiju. Holka. Tady je mi úplně jasný, že někdo čeká. To je past jak svině. Sledujte, o cože tam někdo bude a byla to zoufalá Max a já jsem to věděl, já jsem jí odhalil. 8-bit tam mám v zádech, jenže prostě 8-bit klasika, že jo? Ten si dává už jeho na čas. Takhle ně prostě naběhnu já, no. A vyšlo mi to, naštěstí mi to vyšlo. První místo je tady 10 poárků do plusu, dáme si ještě aspoň. Hele, já tu Max chci dát v dnešním videu na ten rank 21. Teď už je možný se na ten rank 21 dostat jednou hrou. A to bych se teďka musel dostat na první místo, tak se o to pokusím. Já chci zabít tohohle 8-bita, já ho fakt chci zabít. Počká, takhle, nalákám, hezky a teď. Teď, dobrý, hezky, v pohodě. Dobře jsem auto aimnul. Já se pochválil za auto aim, to je zoufalost. Tady nikdo, tady čestka, dokonce dvě čestky, z druhé strany bow. A my se tady takhle poperem, to bude dobrý. Ale on teďka uteče, měl by utíct, protože já jsem klasicky rychlejší než on, já jsem totiž nejrychlejší ze všech. Zatím to vypadá docela v pohodě. No tak ta pem, ježiš, to je hnusný. Jí skončí boost teďka. Ten Jean reálně mě možná zachránil život, pokud by se na mě otočila ta naštvaná Pem. OK, víme, že tady je. Není to nic tajného. Co blbneš, holka? Je ti úplně jasný, že tam umře, že jo? Jsem řekl. A takhle se to dělá, dámy a pánové. 10 power cubů. Jsme tady poslední 3 a já jenom čekám na dalšího adepta na smrt. Ale ta mapa je malá. Ne, ta mapa není tak malá. OK, já jsem byl v rohu. Já se bojím, že tady někdo šikovně dostane poťák. Ty dva poťáky tam. 3? Jasně, Rouza čeká na poťák. Já se ho teda vezmu taky. A prostě jí zničím. No a potom už tady, dámy a pánové, zbyl jenom smutný Rico, který nemá jediný power cube. Ale já prostě si nesmím brát servítky, já ho prostě musím zabít, abych si v dnešním videu splnil svůj cíl a to je ten 21, který se mi teďka povedl touhle s tou výhrou, touhle s tou krásnou hrou, která dopadla prvním místem. Slavnostně teda můžu říct, že jsme Max v dnešním videu zvihli o 2 ranky. Dostal jsem nějaký star pointy, mám tady teda ty powerpointy, o kterých jsem vám říkal na začátku, teď je ale nemůžu sebrat, protože prostě bych je neměl ke komu přiřadit. Oni mi reálně nabídli alternativu, alternativní odměnu a Brawl Stars vyhodnotilo, že alternativní odměnou za 200 powerpointů může být malej Brawl Box. To si děláte srandu? To je tak strašně nevýhodný, já si prostě počkám na ten update, až novým updateu tyhle ty powerpointy použiju na nějakýho novýho brawlera. Tím, že jsem vás ještě strašil, že si otevřeme symbolicky nějaký čestky, koukám, že tady máme Big Box, který se mi v minulém videu dost poštěstil, pokud jste neviděli. 107 coinů, jeden event ticket k tomu a já bych si přál v dnešním videu ještě jednu star poruku. Já vím, že to je jako těžký přání, jo, otevřu si teda aspoň na těch 50, no to si děláš, prdel. Oh my god! Tak to se mega povedlo.
Ježišmarja, to se tak mega povedlo. Máme tady Star Powerku na Sendio, dámy a pánové. Jsem si téměř jistý, že ji nikdy v životě nevyužiju, ale je to prostě Star Powerka do kolekce a já jsem za ní hrozně moc rád. Tahle Star Powerka konkrétně healuje vás a vaše enemáky při použití superabilitky na Sendem. Jak říkám, pro mě je to nezajímavý, já ji asi nepoužiju. Chtěl jsem v tomhle videu otevřít ty česky, uhladit to na tu 50. A moc jsem si přál tu Star Powerku a ona nakonec padla. Takže tady máme za sebou další úspěšný video, který se teďka uchýlilo ke konci. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat, že jste dnešní video sledovali až do konce. Pokud se vám líbilo, rozhodně víte, co máte dělat. Pokud ne, můžete přihlásit odběr. Ne? Můžete dát like, můžete přihlásit odběr, můžete si koupit můj merch, který teďka nemám na sebe, ale určitě ho najdete dole v popisku. A ode mě to z dnešního videa všechno, já vám ještě jednou moc krát děkuju, že jste se koukali. Těším se na vás se příště, mějte se krásně a ahoj.